sont les jours. Les jours. A je v pohodě. Je, no. On kdyby mu to vadilo, tak ti dá znamení, on začne vrčet. Začne vrčet a pak ruce pryč. Dej ty. Chceš ještě? Chceš ještě? Mám tě ještě drbat? Co? Co mám tě ještě drbat? Kato, běž. Jak za voca sem chce drba. Oni mají radit za to, no. Uděláš aj fotku s foťákem? Jo.